potřebuješ, budeš bojovat ze svojho, to máš vlastní křídí. Rozumíš, ale běž tam za svojí důležité. Co? Však si svým. Tam je Pavelrák na to veliké, ne? Pavel, ty běž tam. No, já jsem myslel, že jsem do těchto hádka. Jak na kraji? Ogaří, tady máte vaše družstvo, ještě do hádku, máte! Však tady, půjďte si ještě další. Dětka, to je výborné. Já se utopím, ona mi to nezavou.
Widać bez tu? Widać? Co? Dolu s ním, dolu s ním, zlátka. Jdi, já mám bez tu a tady Helenka. Jožko, Sobotka, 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 Sobot